Je samozřejmě poněkud trapné začínat novou sérii GeForce podcastu hostem, se kterým jsem starou končil, ale já doufám, že témata jako nejlepší ry roku 2023, nejočekávanější 2024 a především 30 let vašeho našeho jejich ne, časopisu moji volbu jasně posvětí. Takže novým hostem, prvním hostem v GeForce 2.0 podcastu bude Honza Bludr, Modrák. Honzo, vítej. Čau Mikuláš, a ho <laughs> Hele, ještě než se dostaneme k tématům jako Modrák and Friends tvýmu podcastu, tak já já bych, tím, já bych tím začal. Fandové konkurenčního časopisu, proměnou, ale skoro oslavilo 30 let. Co tě tak jako, co tebou projelo, když se dozvěděl o tomhle jubileu? No tak samozřejmě... Uh... No hlavně vzpomínka na to, když jsem byl čtenář, musím říct. Mm. Na to, že jsem tady viděl teď tu tabulku, že jsem tam jako na prvním místě v Délce šefraktorství přes 10 let, vůbec jsem tomu nemohl věřit. Úžasný <laughs> samozřejmě, pochválím se, <laughs> že jsem to takhle dlouho vydržel. No ale říkám, vzpomněl jsem si na to, jak jsem skoro kdysi před těmi 30 lety četl, jak jsem byl teenager, jak jsem ho hltal každý měsíc, a vlastně to byla ta jako pro mě ten, ta asi nejhezčí vzpomínka. Fakt, no. jo, po musím 10 říct. letech na mm. Je to tak. No. A co, měl, jsi, měl jsi rovnou první nebo legendární druhý. The <laughs> Co myslíš číslo? Jestli zamozřejmě, jako jsi... od jo? začátku úplně jednička. pak dvojka jsem měl tu tu drahou a já myslím, že jsem každý to číslo koupil ještě někdy dvakrát, třeba protože prostě tyjo, jako jsem to potřeboval mít jako v té v kvalitě. To bylo vlastně spíš. Pro mě to bylo spíš se s že člověk ho měl přeplacený, ale to přeplatní ti přišlo třeba o tři neděle později, takže se ho stejně mezi tím musí koupit. To byl jako nějaký trik Jezky. pana Ludvíka, že vlastně většina lidí si to koupila dvakrát, protože nechtěla čekat na to předpačení. Takže místo, aby, aby šli jako předplatitelům vstříc no, že chceš, no, no. jako když, když posíláš pravidelně svoje prachy, tak se o to snažíš. Tak později, jo. Hmm. Martin Ludvík, to by bylo dlouhé vzpomínání. Já teda musím možná můžem říct jednu takový, já doufám, že z nás vypadne pár zajímavých historiek o té historii skore. Uh, jedna je, že číslo dva teda bylo vlastně nejvíce rérový, dá se to tak říct. No že bylo, to tak, že, bylo to tak, že vytiskli hodně kousků, protože toho, ty jedničky, protože myslím si, že to rozdá, roz, roz, rozesílali předplatitelům Excalibru, Samozřejmě, to tak jako fungovalo, <laughs> že když to nového, <laughs> takovéž databázy mm -hmm. toho starého přišla redakce tak mám pocit, že tam něco takového získali, takže to rozesílali zadarmo. Chtěli tím, jako vlastně to je trošku logický, chtěli tím za, no, zase, vlastně. zachytit, zasytit ten trh. No a ve dvojky už jako vlastně to udělali spíš trošku opatrně. A možná moc opatrně. Takže jich vytiskli méně, ten zájem byl asi přečili jejich očekávání, no a motorky už se to pak zase teda nastavilo, tak jak to asi mělo být. A ta dvojka já, já, jsem prostě, teda slyšel, tak že si vlastně uvědomili, že, že v té distribuci to funguje tak, že to číslo dostaneš, ty peníze to číslo dostaneš až někde u třetího. Aha. Jo. Že, než se to protočí, stahne a vlastně mm. jako vyhodnotí. Takže i si uvědomili, hele, ty vole, my musíme trošku šetřit, protože když, když to nebude dobře, tož samozřejmě v tu chvíli, když si objednal, asi nevěděl, jak dopadne mm. jednička, mm. tak by mohli mít problém. Tak, no, může to tak být. No. Já si myslím, že i ty, i ty, data, vlastně, já jsem se teď snažil vlastně dohledat, kdy to přesně vyšlo, to první číslo. Na no, to mm. jako nejde, nejde, úplně snadno zjistit. Jo. Takže je možný, že dokonce tam nebyl ani měsíc mezi tou jedničkou a dvojkou. No, teď se někde se uvádí, že teda, to mělo být 15. února. Mm -hmm. Ta, ta dvojka, dvojka 15. ledna, nevím, možná už na konci roku vlastně to spolu nějakých informací bylo někde. Dobrý. Každopádně to Jsou byl to leden víc. 1994. Ty už si to zmínil, mimo jiné, teda vetře, ne, ne, že bychom tady chtěli dělat nějakou jako, jo, propagaci, takhle pod Prahovou, ale uh, ty už to zmínil, uh, že tady je tabulka šéf a jenom jako, jakou máte kliku, protože ano, vede teda Honza Modrák z deseti lety šesti měsíci a 129 od šéf -redaktorovanými čísly. <laughs> <laughs> 12, <to> je <laughs> Druhý je jistý Mikuláš Tuček, což teda možná Tušíte, že, že budu já? S 52 čísly, to je celá solidní. 4 roky a 5 měsíců. A pak až za námi je Honza Eisler, Tomáš Zvelebil, Tomáš Rosa, Lukáš Bašta, Honza Vrobel, ty jsem tam dost, myslím, že ukecal já. No. Karel Papík, no. legenda naprostá. Andrej Anastazov a teď vlastně Honza Kotrba je už na 11 měsících. To je no, hezké. no, my máme dohromady 15 let, takže vlastně polovina tady sedí polovina. Je tady sedí polovina šéf redaktorů to celé historie. To je dost, to je dost neuvěřitelné. Cítím se trošku, raz, no. se cítím trošku stařejc teda. Hele, nějaký uh, nejlepší vzpomínky takhle na to skóre. Tři zkus vytáhnout. No tak to z toho není asi moc úplně... Uh, tady vůbec zveřejnitelný, řekl bych. To asi musí, jak se to říká, co se stane ve Vegas, zůstane ve jo, Vegas, jo, tak to, jo, to se stane, stane ve score, na, lošinách, to ty, ne, na Lošinách, nebo to bylo tehdy, ne, na ne, bylo to jinde, uh, tak tam zůstane. Takže tak, ale na pár věcí se nám povedlo. Vzpomínám samozřejmě to, na to FPS score, tu střílečku, kterou jsme udělali jo, skrý, uh, s Adamem Konrádem, tak uh, prostě tam najednou se mohlo střílet, no, byl to vlastně level v Quake 3 aréně, který byl umístěný do metra muzeum. Aha. Byla tam, byl tam produkt product placement, takže jsme na tom ještě i něco vydělali. Měli jsme Nekecej. tam, no byli tam Rexona, do si s energií yes, přes, jasně, no jo. přes praje Rexony, co tam ještě bylo, no to je jedno. Zkrátka celým tím složitým vestibulem metra muzeum, včetně obou tras, tak si mohl jako běhat mm -hmm. a jeden čas byly, bylo jako hodně, hodně aktivních serverů a bylo to, bylo to pěkný. A můžu říct, teda mimochodem Adam Konrád, který to udělal tehdy, tehdy mu bylo 18-19 let, tak e, vlastně potom s tím letím na CD přijel do i softwareu no. tam normálně zazvonil, opravdu to ukázal tomu krem, jako Já jsem tomu nemohl věřit, prostě jo. A myslel jsem si, tyho, prostě se s ním jsem vysměl, ale oni se tam s ním jako popovídali, ukázal to tam, no a dělal v Bethesdě jako deset let, že Ty vole, Potom tak, vlastně posléze dělal, teda dělal přímo v ale byl s, těma, byl vlastně s nima nějak, se seznámil, dali se dohromady, pak potom pracoval teda pro Evolution Studios, v super kariéra a vlastně začala na, na FPS Core, takže ono, kdyby si projeli třeba ty lidi, se kterými jsme v redakci dělali a co dneska dělají, tak si myslím, že i na to můžeme být trošku pišný, komu jsme, jako, mm -hmm. jsme kam jako vlastně dostali a s kým jsme teda vlastně mohli, mohli spolupracovat. No. Nějak Druhá věc je ale... Score live, samozřejmě, tak to zase něco. Tady se natáčí uh, pořady, podcasty, dneska je to běžná věc, dneska doma, jak se tomu říká, ten otvor v, v zadní části těla, tak natáčí podcast, já taky. Uh, tak, <laughs> ale my jsme tehdy, vlastně, že jo, tak to, s tím nemenovým časopisem se různě soupeřilo a mm -hmm. uh, oba dva jsme vlastně po podobnou chvíli přišli s nějakým takhle svým vlastním pořadem. No my jsme byli první. My ale... jsme byli první, o měsíc o, o dva neděle, <laughs> něco takového Já jak to bylo, jestli jsme zjistili, že oni to připravili, jak jsme řekli, ale musíme to udělat první, tak jsme. Čoče, já si nemyslím, že to bylo takhle. Ne, byla to já myslím, že to bylo, ne, že jsme paralelně to dělali jo, to a, a s chodou okolností. Počkej, tak předtím muselo být volit šéf redaktorovi. Jako jo, s tímhle, šéf no. jste měli vlastně. A tohle, s všem. tohle vlastně přišel Olda Heitmane, který je tady, že dělal šéf redaktora v čísle 36, což teda se jako já jsem tam ještě nebyl ve skore. Tak, tak ten přišel s nějakým nápadem z Itálie, že viděl prostě, jak tam tenkrát se ty DVDčka strašně frčelo u těch herních no. časáků, lezdy na tom byly jako fantastické hry. A říkal, hele, měli tam redakční pořád, tak něco takového udělat. A tenkrát forčil vlastně volejte řediteli, že ona na televizi Nova e, s panem železným a tak jsme udělali volit šéf hmm. a, takže, takže jako vo jsme vůbec netušili, ale každopádně hmm. se nám povedlo nějak to udělat asi o, jako o, 14 dní dřív a strašně jsme si z nich pak utahovali, protože pokud si to nepamatujete, tak ta rivalita s Core Level byla tenkrát jako ohromná. Vlastně. No, no, to je pravda. No. To video dneska je dohledatelný na těch CDčkách vlastně bylo a pokud se nepletu, tak bylo natáčený o vydávaný v rozlišení nějakým 640 na 480. To takový, myslím, jo, že to je fakt z dnešního pohledu, je to opravdu hmm. nekoukatelný. Ale obsah, která ten byl, ten měl grády, protože jste to s Tomášem vymýšleli opravdu tam byly scénky hrané jako to bylo, no, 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 no. Z, z té tržnice A někteří se povedli jo jo, jo ježiš, ježiš tak To bylo já, já jsem vlastně nějak potom těsně nějak nastoupil, že jo Tomáš, myslím, že odešel z redakce, mm -hmm. takže vojteš skončilo a my jsme já jsem se rozhodl to dělat trošku jako že uděláme opravdu pořád, uděláme půlhodinový nebo já nevím 40 minutový pořád, dáme tam nějaký jako sestřej budou tam ty scénky taky, to jsem tě tam nechtěl jako úplně bránit. No a tak a myslím, že to výsledek byl fajn, no. Jo, Dneska jo. to taky dohledatelný na YouTube. Tak do jisté míry to vlastně takhle svým způsobem vznikl replay. No, Protože je to ten tak. Jsme dělali jsme nová to je další jméno, a... který to vlastně, no, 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 no. Ten... Takže možná bez Corelak by vůbec nebyl replay. To je pravda. FPS-Core, je to někde ke stažení? Kdyby, kdyby někde... Pořád myslím si, že FPS-Core snad CZ domena funguje a ta hra jo? je stále hratelná. To, to je jako modifikace pro ClickTree Arena, takže je to i jo, legálně jo. dostupný. Jo. Jo, jo, není, není problém to se určitě. Když to vydáte, dáte do Google FPS-Core, tak to určitě najdete krásný počin. Co co nějaký výstavy vlastně. My jsme jeden bod tady mám, že E3 na věky skončila. <laughs> E3 Takže je souver, už, no. no. ESA to zabalila, výstavy, jestli se bavíme pořád o těch vzpomínkách, no tak to no, no, bylo no, taky určitě. mraky, projeli jsme spolu kousek ku světa, byli jsme na E3, tak ty jsi tam byl víckrát potom, že jo, samozřejmě ještě s těma dalšíma aktivitama, ale na to samozřejmě moc rád vzpomínám, ale ta doba je pryč, no, dneska už se ty mm. eventy ani nedělají, včera tady sedíme druhý den po, po, další akci PlayStationu a tyhle ty akce mm. už má každá ta firma sama a už samozřejmě si spočítali, že není potřeba mm. jako zvát někam novináře a vlastně riskovat, že že jim ukážete hru v běhu a že budou mluvit s nějakým nový, e, vývojářem a ten jim prostě dodají něco, něco, co něco neměl, hmm. že tady mají naprostou kontrolu pod tím, e, s tím, hmm. pod tím nad tím skazem, e, nad tím messagem a jako je to pro ně jako komfortnější. A co se budeme povídat pro nás jako svým způsobem taky. No tak mě vždycky bavily ty výlety no, před no. nebo po, no, po E3 přece ano. jenom, jako ať už to byl Boston, Washington, v Atlantě teďka, e, New Orleans vlastně já jsem viděl díky vlastně Mafie 3, nebo díky tomu, že jsem uh, distributorům Mafie 3 uh, nabídl tady ten speciál, jakože tak to porovnáme, jak to tam vypadá, tak vlastně jsem procestoval vlastně kus Ameriky, což by se mi jako hmm. normálně naprosto teda no, nekoná mělo šanci podařit. podařit no. uh, pojďme teda od skore děkujeme, slavíme 30 let, pokud samozřejmě ještě to je konkurenční časopis, tak vám držíme palce. A myslím, že musí těsně, ne? Slavit po No, já myslím, že to je nesvý rok že to je určitě to no. je až tak nějakých 8, 8 10 měsíců snad no to bylo. Jo, to bylo. tak vidíš, mm. tak já měl pocit, že to já měl pocit, že to bylo poměrně poměrně dřív. No tak tam to bylo tak, že totiž Kore, si můžu k tomuhle ještě k rychlou historku skore vydával pan Hejtmánek, který měl distribuci Vision, mm -hmm. to byl první vlastně distributor her tady v České republice, měl vlastní obchod. No a konkurenční distributor byl pan Pavlíček, který měl JRCčko, jo. No a ten samozřejmě viděl, hele, on si tam vlastně jednak si tam dává reklamu, jednak tam samozřejmě se mluví jako píše o těch hrách, který sám mm -hmm. on dováží, to prostě pro můj biznis není úplně dobrý, tak já si založím svůj časopis. Mm -hmm. no, a udělal to tak, že teda začal to tuším nějak, nebo myslím, že to pár měsíců vydával Ludvík, který zase si chtěl udělat konkurenci s sobě, tomu Excalibru. No a e, pan Pavlíček to tedy od něj odkoupil, vydával to nějaký čas, nějaký čas sám, až po letech už mu to přišlo, jako že biznis dělání časopisu je tak vlastně mm -hmm. jako marginální pro něj, jo, tak jo. to prodal jako Foglu tehdy a tomu vydavatelství, který to pak dělal. Vidíš, od... vidíš, já se nepamatuju takhle. No. Pan Pavlíček v, to, v tuhle chvíli má Bohemia Interactive, myslím, jo, že nesmírně jo, Ten nesmírně ten, je už... Us... Je ten už má teď jako jiný. Ten je úplně, ten je úplně vyvoněný. A, a, Martin Ludvík nevím, co dělá, ale ten, tak to no. taky Martin nevím. Ludvík byl původní vydavatel Excalibru, což byl vlastně první takovejhle jakoby časopis, který se dostal do trafik. Určitě pak byly, předtím byly nějaký fanziny a tohle, ale no. mám pocit, že jako Excalibrem, myslím, že začínají tady ty, jo, jo, jo. tady ta historie. No. Jo, tak co dělá, to nevím, ale nedávno se objevila nějaká informace, že prodává snad nějaký starý e, dobový. Jo, jo, on chtěl přece dělat nějaký. Nějaký koncept časopisu měl, rozpracovanou měl marketingovou strategii Skvěle. a tohle jako prodával prostě. Aha, nevím, aha. Myslím, že to nikdo nekoupil, protože měl strašně samozřejmě byl, byl, reální byl očekávání. Byl to kosmonaut, byl to byl, trochu kosmonaut. Byl, myslím, že zdravíme z, ho. Spolu, zdravíme mu, přejeme mu hodně zdraví, ale byl, ale byl to kosmonaut. V Nvidia okenku pro vás mám pár super zpráv. Především vyšly karty GeForce RTX Super, 4070 Super, 4070 Ti Super a 4080 Super. Mrkněte na shopy. Většinou je to více výkonu za stejné peníze nebo stejný výkon za méně peněz, což je super. Pokud uvažujete o upgradeu, šel bych tímhle směrem. RTX Remix je v otevřené betě a vy si jej můžete vyzkoušet. O co jde? V podstatě si díky Nvidia Technologii můžete udělat remaster staré hry se všemi vychytávkami, jako jsou DLSS, Reflex nebo Ray Tracing. Jak ten rozdíl vypadá v praxi, se můžete vrknout na portál Viz RTX. Bacha, chystá se dokonce remake Half-Life 2 vlastně Remix Half-Life 2. Speciální vylepšení se dostane i aktuálním hrám. Horizon Forbidden West dorazí s DLSS 3, Dragon's Dogma 2 nebo čerstvý hit Vanishers a další mají parádní Nvidia podporu. A jak by řekl Steve Jobs, one more thing, chat with RTX. Může být vlastně lokální chat GPT. Dokáže vyhledávat v situacích videa i ve vašich souborech na počítači. Zkuste si stáhnout, je zdarma. Link vám hodím do popisku YouTube videa. Pojďme k roku 2023, který máme za sebou. Game Awards máme taky za sebou. Uh, koukal jsi na to, počítám, co z tomu říkal. Já jenom, jenom schrnu. Baldur's Gate 3 hra roku RPG roku, Ellen Wake příběh roku, Cyberpunk uh, s Phantom Liberty Best Ongoing Game, tedy nějaká jako updatovaná hra v podstatě bych tak hmm. Tak byl jsi spokojený nebo bylo tam něco, co tě rozčílilo? Ne, tak ty hry jsou určitě... I to byl to dobrý rok, samozřejmě. Byl hmm, je to, chtě, to je si, rok. Ještě se k tomu asi dostaneme hmm. ten, ten počet her na 90% a metakritiku je výmluvný. Hmm. Vlastně těch her takhle dlouho, dlouho už hodně nebylo, hmm. vysoko so pravda, no. Takže, takže super výsledky. Pokud jde o, o můj vkus, ten se samozřejmě trošku <laughs> jako <laughs> rozchází. Nebo o, takhle, pokud jde o to, co jsem já stihl bylo ní jo, to je, to je a v loni zahrát, porovnání s tím, co, teda, <laughs> co tady oni vyhlásili, tak je to samozřejmě opravdu problém v tom, že Alana Vejka určitě se na ně chystám. Hmm. Baldus Gate, prostě to jde mimo mě, ale respektuju to. Myslím si, že to, co jsem čet, o tom, mě se hlavně líbí ten příběh Larianu. Mně no se líbí to, co takovýhle jasně, studio no. jako dokázalo, jaký mají k tomu vývoj přístup, co si opravdu jako vyseděli. A chtěl bych, aby takovýhle her bylo víc a takovýhle studií, mm -hmm. které opravdu jsou schopné, víceméně nezávisle, když oni jsou, vlastně mají tam nějaký, že, tam nějaký majetkový provázání s Tencentem. Už a, taky jo, no, no o, je, tak to, už. To, to, ale, ale jako furt si myslím, že ta nezávislost tam je a byl bych rád, kdyby vlastně, to, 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 je vlastně to, to ještě jako Remedy, jo. Larian a Remedy, hmm. to jsou vlastně studia, které teda dostali takovýhle ceny, takové jako nejprestižnější ceny a jako natřeli to všem těm Spider-Manům, i tomu Nintendo to natřeli, když samozřejmě hmm. já si myslím, že ta Zelda no, byla, měla, měla, jednu cenu vlastně. Byla opradená, no, asi. Jo, že myslím, hmm. že to... Ale jako jsou to ceny nějak ceny prostě. Okay. Asi jsem čekal víc pro tu Zeldu, tak. Jo, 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 Já jsem teda, já jsem teda spokojený. Uh... Larian úplně úžasný, no. Tak to no. jsou jako, co, co dělali Arx Fatalis ještě tady ty věci, podle mě, e, jako, že to začínali. Dělali ty RPGčka podobný, že jo. E, A ty Divinity, jsou, no, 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 jako, že, no. že jedou, tu, tu, vlastně takový žánr, který v jednu chvíli, myslím, že ho ten trh trochu jako pohřbíval. Tak, no přesně, no přesně. Tohle je vlastně jako neuvěřitelně dobrá zpráva. No. Pro nás fosilní A hráče. A taky tam byla, jestli si pamatuješ, jestli jsi to zaznamenal, ten diskurs vlastně vývojářů, kteří trošku někteří to mysleli i vážně, ale většina to naštěstí vážně nemyslela, kteří jako vyčítali Larianu, že ty hry dělají moc dobrý. Fakt, no, že to prostě takhle, to nemůžeme, my tomu vůbec nemůžeme konkurovat. To, to jsi... je tak příliš dobrý, příliš dlouhý, příliš velký, <laughs> prostě, tak jako kam se, jestli budete takhle dělat hry, tak jako, tak to nejde. To nejde. <laughs> to trošku hůř dělat, kluci. Hele, uh, pojďme k, do, do indie scény, kterou ty máš, jako ne, myslím, že nejlíp tady zmapovanou, uh, je tam něco, uh, já tady mám k, k, Kokun, kokun. Kokun. Říkáš to správně? No, to, dobře. To, je, to je hra vlastně od tvůrců uh, Insight a Limba. A limbo, ježíšmarja. Kde se ty oni vlastně teď konečně zvolili teda trošku jiný pohled, už teda ty první hry. Takhle, jim to zase jim to zase 6 let. Jo? Kokun, Aha. prostě vývoj je, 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 je byl složitý, ale je tam ten koncept trošku jiný. je to vlastně puzzlová hra, hmm. ale velmi přístupná. Myslím si, že jí uh, dokáže dohrát opravdu každej je tam, kon... I, ty, i ty, Mikuláši rozhodně, tak to nejdeš trošku času, je tam koncept takových vložených světů, získáváš tam orby, ty někam pokládáš a zároveň se do nich můžeš vnořit. Mm -hmm. Takže tohle je trošku takový jako mindfuck, jak se říká, okay. ale ne nějak jako složitý, ne extrémně jako překombinovaný. Myslím si, že to je jako výborný nápad. Mm -hmm. Takže zasloužený, zaslouženě to je to jedna z největších indie her. Potom si myslím, že co možná nikdo z posluchačů nezná, tak je Pizza Tower to je taková jako 2D skákačka, opravdu extrémně jako frenetická se říká to, je to taková jako hodně, hodně svižná, úplně jiná plošinovka, než, než je, je zvykým. Je to taková, jestli někdo zná sérii Vario Land na, na Game Boy, uh, tak je to jako z těsta, taky to má na 90 No a tak já myslím, že ten indie her, ty jo, hele, ještě český hry, jo, musíme říct. Povídej. třeba. třeba. fantastický, že já jsem si skončil bem. po GDSku v hospodě a spousta fantastických historiek. Teda. No, říkal, no. říkal, i teda neuvěřitelné věci o tom vlastně, jak pracuje s tím týmem, jak vlastně no je, je, no, jako něco, jak, ně, něco, jako pochopit algoritmy YouTube, tak zároveň i jako pracovat s tím týmem prostě co, co ti, hmm. co ti, jako pomůže a co tě může katapultovat, nebo naopak, co tě může pohřbít. No, přesně, máte marketing promyšlený. Na druhou stranu ve stejný vyšla hra mikrocivilizace, mikrocivilizace Taky od mm -hmm. českého Taky česká. je to vlastně single development, developer, že to dělá celé sám. A tady je prostě vidět, že když tedy mluvíme se o, tom market, bavíme se o tom marketingu, tak jako bzd, Karel si chtěl udělat plošinovku, skákačku, mm -hmm. precision plošinovku, takže takovou tu, která na tebe trošku klade jako větší nároky. Na ale od krásný od pix, pixel art, ale prostě <laughs> jo, jo. Ten, ten žánr je zaprvé velmi kompetitivní na týmu, že jich je jako mm -hmm. hodně, a za druhý prostě ten zájem není o to takový. Takže ta mikrocivilizace vlastně paradoxně, uh, to je vlastně takový jako idle clicker, jo, že ja. tam jako buduješ civilizaci od začátku do konce a vlastně na to spíš jako koukáš, občas tam něco jako klikneš, no a to vlastně zarezonovalo daleko víc, i když třeba ty jsi to mm -hmm. slyšel jako ode mě poprvé, jo, tak ty čísla na Steamu jsou, ne, jsou já, jako slyšel, ale, no, ale, čísla jsem vůbec toho, takže no, takže prostě to vlastně, no, je to, je, to, je, to, je to docela úspěch. Úplně no, skvělý. No, takže, no a potom Last Train Home, český hry, když už to tomu mluvíme, hrot, jo, konečně vyšel vlastně třetí epizoda, tak to je zase můj, je moje hra roku, určitě se mě chtěl zeptat, tak já ti říkám, hrot je hra roku pro mě 2023 vyšla třetí Z, To je ten velký FPS skore. No, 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 vlastně. Jo. tam má jinou, jinou ne, tam, A není tam jiná, jiná, stanice, je tam ano, ale... hrát. No, no, máš pravdu. No. Tak to bylo, to bylo výborný. Mm -hmm. Quark vlastně další, že ten Last Train Home, Kingdom, kam nový jsme se teda, nebo vůbec hra, hry od hro, jsme se nedočkali, to k tomu mm -hmm. se ještě třeba dostaneme. No a ještě Silica, myslím, si myslím od Bohemky vlastně. Mm -hmm. vlastně že Takže český hry super. Fantazie. No a... Já co tady mám ještě, ještě je. poznámku, že uh, nejlepší uh, za e-sportový tým získal JD Gaming, což teda Honzu rozkočila, to jsme překvapení, <laughs> že to <laughs> tak... Ne, tak to byl, to byl, to byl inside, joke, Gaming gamingový jako vtip, uh, za to, za to se omlouvám. Hele, ale co mě, uh, ty se chtěl zeptat teďka, co mě samozřejmě nejvíc. No jasně, co, dost. co tě Milkáši nejvíc to volně chytl. Vyšel 1.7 update pro Horn of the Abyss, takže uh, do Heroes ah. 3 je, je nové město, Factory s novýma jednotkama, vrátili se hobiti, což si myslím, že je jako jedna z největších křiv, která jako Heroes 3 nabídla, tak je to, je to napravené. A to teďka hraju jako, když to jde, tak každý den hodinku aspoň. No, no ale hele, já musím říct, že mám na Steamu, samozřejmě jsme přátelé na Steamu, no, no, no. a vyskakuje mi tam jako titulek, a já tu hru vůbec neznám, co to je, jestli možná holky hrajou, ne vaše? Uh, buď to Wingspan, nebo, no, nebo Wingspan, to ride, co to no? je pro boha? To je, to je stolní hra, která uh, má takovou digitální verzi, a je to takový, jako když jako dvě hodiny něco dělám a pak si pak mám jako deset minut volno, tak aha. si zahraju to dlouho. Takže Nějdu je to taky takový. takový ten klikr, jako že to je spíš taková odreagovávečka. No, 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 no. Ale je, to, ale je to jako dost, je to dost sofistikovaný. Aha, Není aha. to jako úplně jako, jako idle game. Takový ale... jako i něco jako byly Badger jak jsme se vždycky trošku ne, potřebovali. Ne tak, ne, tak to hrajou, to hraju, uh, ne teďka jsem stáhl Villains and Heroes, mm. DCčkový komiksy, ale co se týče mobilu, tak já teďka hraju nejvíc Marvel Snap, teda, což nevím, jestli tebe trefilo, nebo. Ne, to jsem já ty mobily trošku jako ignoruju, no. Mm. no, Ale tak slyšel jsem o tom, tady třeba v tom přístupu se o tom píše moc pěkný článek. Tam je. <laughs> <laughs> no, ještě, jestli teda můžu říct pár, no, pár typů z za onský rok, tak um, asi z těch velkých titulů to nikdo nepřekvapí. Super Mario uh, Wonder, mm -hmm. výborná jako vlastně 2D plošinovka. Rush byl skvělý, to vyšlo už na začátku roku, jo, takže jo, to bych jo. nerad, aby zapadlo, to byla taková jako na parádní soundtrack, byla tam jako hodně ta, ta hratelnost i, i integrovaná s tím, s tou audio stránkou. byl to výborný nápad. Mm -hmm. Na konci roku zase vyšel Jusant, nebo Jusant, jak to, jak to číst přesně, nevím, tam se šplhá po, po skalách vysokých a mělo to moc pěkný jako mechaniky, dá se to dohrát za dva večery, je to v Game Passu, takže to bylo fajn. Z mých hodně oblíbených věcí zase z kraje roku Metroid Prime, vyšel remasterovaný Jasne. první díl, taky to, jsem to moc těch neviděl, ale pro mě to byl jako jeden mm -hmm. z velkých zážitků, protože to je 20 let stará hra z Gamecube, no ale oni tak předělali, to, to nebyl remaster, ono se to celé jmenovalo Remastered, ale byl to fakt jako remake, ale prostě mm -hmm. jeden z těch nejlepších remakeů, něco jako včera bylo ukázaný třeba Silent Hill 2, opravdu jako hodně předělaný Silent Hill 2, pěkně, mm -hmm. tak tohle, tohle mě jako nadchlo, Hele ještě v tom rychlosti Chance of Senar, takový jako jazykový, no, tam se jako objevoval vlastně jazyky, snažil se luštit symboly, indie okay, věc. Mm -hmm. uh, Dave the Diver, to taky jako yeah, vlastně vyhrávalo v indie hrách, jeli, jeli, jeli. Ale to tam zase byl, byla rivalit nebo kontroverze v tom, že to není moc indie hra, protože to vlastně ve zkušenosti dělalo studio zase, který je tedy korejsky vlastněný mm. uh, a bylo na tom x desítek jako vývojářů, ale to vůbec ne, nic nevní na tom, že to je skvělá záležitost. To mě bavilo. No, no, no. Super. No, American Arcade, to jsem hrál ke konci roku, to je taky super indie typ, tam vlastně to je něco jako je... je teď mám okno s Jimem Kerim film, kde on byl uh, v tom v takový reality show. Truman Show, Truman Show no, přesně. No, no. Tak je to něco podobného, kde, ale v tom v ten Truman Show je všech x set tisíc uh, obyvatel nějakého místa a jeden z těch obyvatel najednou jakoby mm. chce utéct, jo? takže to opravdu inspirovaný tím Truman Show. Uh, Má to úžasný vizuál, úžasný příběh a ta hratelnost je vlastně, to, protože on tomu člověkovi někdo pomáhá zvenku a ten někdo ovládá kamery, takže ty si představ vlastně takovou jako puzzle plošinovku, kde jdeš s, ty, s tou postavou zleva doprava. Mm -hmm. no ale zároveň ty ovládáš ovládá v místech, třeba světlo, který ti osvětlí nějakou, nějakou sekci, nebo nebo hmm. výtah, který se takhle zvedne, a to říkám jenom takové ty úplně basic věci, postupně se to vlastně hodně, je to složitější, komplexnější. Dobrý nápad. Dobrý nápad a ještě příběh. Takže American Arcadia to je takový jako malý soukromý typ. Hmm. No a úplně poslední věc, Beat Saber zase furt hrajou prostě Beat Saber, mm. tam už konečně jako zase rokovější věci, uh, Rolling Stone na konci roku myslím, že už vyšli uh, Queen tam jsou, takže konečně to není to už jenom ten takový ten, víš, takový ten popík, uh, nic proti němu, ale už tam jsou i rokový. Vlast, rokový já, vlastně sam, teda, já, já, já se k tomu vracím jako taky, ale vlastně furt vlastně nejvíc baví jich jako původní. Hmm. I když pochopit, no, tak už máš jako Imagine Dragons, tak no, no, jako má to, má, má to aso, svoje no. koule. No. Máš i naučený, ale teď opravdu na konci roku vyšly Queens a Rolling Stone a včetně teda nový desky Rolling Stone která je výborná aha, aha. a to je to je to, je, to je skvělý. No. Luxus. Ještě úplně poslední bod, který tady, tady mám k roku 2023. Hogwarts Legacy jako nejprodávanější hra. Překvapilo tě to nebo? No ani ne, tak je to velké, velké IPčko. Asi. Je to vlastně hezký z toho pohledu, že konečně byl narušen, byla narušená ta hegemonie toho, hmm. ta nadvláda vlastně Call of Duty a GTA. A tuším, že po kolika to bylo letech, no určitě po víc než deseti letech, možná po patnácti letech, hmm, v Americe hmm. vlastně vyšla, byla nejprodávanější jiná hra než v Americe než Call of Duty, nebo právě GTA no a jako k té hře, co říct, no, tak je to prostě... – Mě strašně bavila to, no, jako já jsem byl jako no. a hlavně jsem byl překvapen, že potřeba 20 hodinách hraní jako tam najednou jako je úplně zase nová jako mechanika nebo prostě mm. něco, něco nového, co jsem si říkal, ty tak tohle. Jo, jo, hele, zase není to ty pro mě, já jo. z těch, teda z těch mainstreamových věcí, a to tady teda nepadlo, tak a jenom, aby bylo, bylo učiněno za dost, tak se, ten Spider-Man 2, tam mi přišel jako fakt, fakt mm -hmm. jak, jakože že jak si s tím hodně pohráli, takže no, myslím ještě hrali. možná teda Resident Evil 4 remake, jako s jo, jo, věcí. Já to už jo. jsme teď fakt zmínili úplně skoro. Tak to, máme, tak to máme pokryté a můžeme jít do roku 2024. Pojďme od historických análů ke koulím, křišťálovým koulím. To si myslím, že je takový dobrý jako ze Skoren roku 96. A pojďme se teda podívat, co přinese, nebo na co se těšíš v roce 2024. Já musím vykopnout, že vlastně jsem dlouho neviděl takhle silný legend, leden. Tekken vyšel, Prince of Persia, Graven, Like a Dragon, vlastně, že se to jako ty na, na leden opravdu to byl jako super line-up Je to tak? No, hele, a v, únoru to bude pokračovat, Nintendo vydá Mario versus Donkey Kong, hmm. je tam Open Roads. To nás Road. a nezajímá. Ok, tak, ale, ale <laughs> Open Roads, to je jako písičková věc, um, uh, Pacific Drive, to je taky vlastně hmm. survival adventura s autem, jo, takže to, to, to vypadá jako taky parádně. Okay. To už, no a pak ještě tam toho bylo víc, ještě Brothers vlastně, ty myslím, myslím že to až březnu. Remake, asi. jo, to má březen, no, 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 tady to Takže vám. i ten, ten, jako obecně, jako ten začátek roku je. Hele, je já bych já tu hry, který jsem mi jako vykouzl z toho 2024, samozřejmě jistota, že všechno vyjde, je v podstatě jasná jistota, že všechno nevíde. teda mm, letos. Mm, mm. Uh, ale co, co bude štít, tak jenom abychom vám udělali takový summary, na co se můžete těšit a ty, jestli tomu budeš štít něco říct, tak směle mi tam skoč. Suicide Squad, Kill the Justice League. No, kontroverze, neví se, no, teď se. Teď se konečně teda dost dočkali recenz, recenzních kopií. No to vlastně už prakticky vyšlo, že jo. Mm -hmm. uh, nebo v pátek? Teď nějak, no. Pátek zítra. A... Nevím, no. Uvidíme. Uvidíme. To být. Skull and Bones, tož jsem teda měl pocit, že vyšlo už to před... je stejný příklad. Nepodobný, taky dobře. teď bude nějaká otevřená beta přes víkend, myslím. Tak, Aha. tak jsem zvědavý, no. Ale myslím si, že taky se takový rozpačitý přijetí to má. Mhm. Final Fantasy Rebirth. Teď jako, já musím Jasně. říct, že jsem se, no, super, tak to bude jsem se ztratil, ale teďka byl, byl remake, teďka je Rebirth. To je druhý, druhá část. Jo, takhle. No. Jo, to, já si já, že to rozdělili na dvě. No na víc, no. OK, fajn, děkuju. To Horizon Forbidden víc. West, na to se můžeme těšit, playstationovka to fantastická, pís... teďka teďka dorazí na PC, to je dobrá zpráva. Banishers Ghost of, uh, of New Eden, to mě teda, musím, že ty trailery mě rozbavěj teda. No, taky nevím, tak vlastně, vlátajemná... co z toho bude. To bylo hodně nějak hmm. na poslední chvíli odložený, takže hmm. nevím, jestli tam ty vývojáři mají trošku nějaký problémy, ale jo, vypadá to. Jeský. A je to od lidí, co dělali třeba Life is Strange, což teda je, je. je to trošku jiný žánr, no, samozřejmě, je. tak jsem no. docela zvědavý. Homeworld 3, skvělá zpráva pro kovaný písíčkáře, asi ne pro nás dva. Okay. <laughs> a Alone in the Dark, No. což bude, a to myslím, že je rekord, třetí hra tohohle jména. No. Což teda musím říct, že ve skorelistu by nám dělal velký bordel. No jasně, ale hele, tak uh, Only Dark byla, byla, legenda, já jsem to zrovna v loni teda na konci roku zkoušel hrát. Je tu to, původní adventura. No jo, je to jako fakt dobrý, je to prostě nad, že ono to vlastně inspirovalo Resident Evil, to je prostě známý příběh, že to, okay, že si to Shinji Mikami si to tehdy jako zahrál a vlastně se nadchl pro to, a je to vlastně, to jsou podobné hry, jak tam vlastně chodíš, mm -hmm. jak tam máš ten, tu práci s kamerou a podobně, no ale je to extrémně pomalý, tam jako ta, ta postava se pohybuje pomalu, ne, vlastně se s dá běhat, ale jako obtížně. A navíc tam byly jako detendy, tam prostě byly věci, které se mohl jako vyřešit vlastně jinak než se se vrátit k němu nějakých jako x je, třeba ještě. hodinu dozadu, no. Ale takže taky se mi to líbí ten trailer <laughs> nové a zrovna je to hra, která si zaslouží jako remake, jo, že, okay. že se vrát, vracíš vlastně na tu půdu uh, do, do stejného světa. A je, remake, teda, nebo? je to měl by to být jako vlastně reimaginace, jo. No. Protože pak byl in the Dark což byla vlastně teda to bylo jako, úplně jiný, bylo něco no, úplně jiného, ale teda akorát myslím, že a tady měl tenkrát práva na jméno tak ah. Takže to říkám dobře, no. Třetí hra stejného jména, co už jenom to, co mě to zajímá. Brade uh, Braid Anniversary, Anniversary Edition Fantazie, uh, Hellblade 2, na to jsem teda hodně zvědavý. No, tak to jsme teď konečně viděli nový trailer. Vypadá mm -hmm. to, já jsem rád, že to vlastně bude jiný kombat, že to tam přidají něco, ten soubojový systém bude, bude jiný, ale jinak vlastně se drží těch plířů a uh, že to zase bude to ASMR, se tomu říká, to zkrátku mm -hmm. vždycky pokazím, tak vlastně tam bude stejný ten koncept toho audia, že to bude jako intenzivní a taky jsem rád, že to bude stejně dlouhý. Jo, říkají, že to určitě nepřeženou, že vlastně to bude taková nejednohupka, ale prostě hmm. to bude třeba na víkend. My, unavení herní novina, no, už no je... bereme ty hry do, jo, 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 do, deseti, do deseti, deseti hodin, je to úplně jako <laughs> fantazie. Děkujeme, děkujeme, že to děláte. Protože ten Assassin's Creed po 50. už nechceme procházet. Uh, Dragon's Dogma 2 vůbec nevím. Nasní, to je PG ale, ale bude to, bude to gigantický. Hades 2 nebo Hades, Hades 2, asi, to, asi Tato jsem, to, to, to teda slibují jenom Early Access, ale to bylo fantastické. No jasně, je to je Super, to, to teda musím říct, že jak ty, ty hry moc nehrajou. Že že tohle, jako... tohle, je super, je tam, hmm. je tam hodně accessibility features, že si to můžeš přizpůsobit. Oni tam hodně ještě updateovali, do, dodělávali věci a ja. tomu, k tomu si klidně najděte zpětně, jestli jste to nehráli, to je super. No, mm -hmm. no, no, no. Ale jako mě vlastně, mám na tom rád ten příběh, že to dělá vlastně kluk, který Kasavin. byl, byl šéf-redaktorem jako herního média GameSpotu, uh -huh. takže třeba my dva také. Jednou. <laughs> ne, nic, nic. Ne, nic ne, ale on, nic, on ne. je designer, on to není jako člověk, který by tam vedl jako produkci nebo nebo prostě ty, jí, že by, ja. by jako prostě posílal prachy na účet jako šéf, ale on opravdu jako tu hru designuje a je extrémně jako v branži vlastně no, neuvěřitelný. E, ceněnej. No No, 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 no fantastický Super, super příběh. Je... Uh, Evoked od uh, no, veteránů, Obsidianu. Super. Kde jsme byli na návštěvě to spolu. Je hezky. No. Uh, blame, ježíš, já jsem to teďka někdy... Ty kdo byl? Joshua Sawyer byl vlastně teďka na tom. Pamatuješ, jak jsme byli no, v Obsidianu, no. nějaký ty prapodivný hře, kterou vlastně dělali tak trošku, aby, byl aby ten, prachy jo, na jo, něco. World of tanks jich, no. No, no. No, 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 přesně. A teďka, a bylo tam, byly tam nějaký ty cedule Blame Camp, kempky, nebo se z nějakého nějakýho jo. vývojáře tam vlastně, tam vlastně, strašně jako se z něj utahovali. Ty jsi to tam zařval v té v tom průvodu těch 30 lidí, tak se všichni lekli, lekli vole, lekl, kempky. A já jsem se na to ptal uh, právě Joshua Sohera, jestli jako to, a on, jo, jo, Kemky, o to si pamatuju, vidíš to, ale jako nějak to nerozebíral. tak jenom takováhle jako osobní historka z Obsidianu. Držíme jim párcem, no, tak to jako dělají fantastický RPGčka. Uh, Stalker dvojka, teďka ty budeš vědět víc, to vlastně Nebudu. Zi, nebudeš. No, já, já, ne. já, mám pocit, že teda jako vzniká to v Praze, že částe s ním byli přesídlený. Ano, je pravda. Měli nějakou nehodu, Požár, že, že, jim, no, že, jim, teda schořelo něco. Ale snad to. Nic, nic, jako fatálního, jo? ani, ani že by to sp... Později je, ten vývoj. No, Takže ne, nemáš nějaký. In ne, to nevím. Neví, no. Každopádně těšíme se samozřejmě. A tam je snad oznámený termín, a teď teda z hlavy nevím, myslím, že to už jako je celkem za, za nedlouho. No, no, mám pocit, že to bylo hrozně no. to jako první půlka, něco no. jako dubento, no tak se takým tak samozřejmě masivně držíme uh, držíme peníze. Peníze rozhodně, nedržíme. Uh, ne, <laughs> Přejeme jim peníze a držíme jim palce. Tak, tak, tak. Já už tady jsem u Indiana Jones and The Great Circle. Okay. Uh, to dělají teda autoři Wolfensteina. Machine Games. A bude to jako, bude to střílečka nebo ne, bude to střílečka? Bude to střílečka, ale taková Indiana Jonesovská. Jo. No, tak bude tam určitě nějaký jako adventure logicky, ale no jsem mm. zvědavý, že to hlavně jako se mluví o tom, že to je first person, jo. což ve souvislosti s tím, že tam máš takhle výraznou jako postavu, tak je, je jako trochu zvláštní, zejména teda, pokud ta postava Chtěl má. Tak ten klobouk uvidíš asi, no, vidíš uvidíš i byč, jo, budeš <laughs> prostě, má, budeš, jo, to je vlastně další věc, že máš vlastně tu, tu kontaktní zbraň, no. jo, vlastně hlavní, no, tak jsem zřejmě jak to bude fungovat, to je... ale já si věřím, já jim věřím, že ty videa vypadají docela hezky a ty Machine Games fakt jako umějí, tak dělají, jo, ty jo, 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 jako se. Umějí, těším se. Song of, Songs of Conquest, nebo Song of Conquest, to nevím, to je taková Heroes 3. No to je sovina, no, no, no. to jsem jasný, proč se tady vybral, Takže to po mě nic to jsem si já tam <laughs> jako trošku infiltroval. Frostpunk 2, jsem na to zvědavej, fantastický výváři no. z s, s Eleven Bits, který dělali třeba This War of Mine. Uh, nesmírně teda, tam pár kontaktů, je nesmírně milý kluci teda. No. Jako i, Oni mají jako i, i druhou hru, ty jo, jak jsem na takový scívko moc pěkný. Uh, Ježiš, já jsem to dával. Na A, na A to tačí, na Já jo. jsem to dával na to, na obálku. No, myslím si, no. že jste stal na obálku skoro, no, tehdy. A to teda jsem taky strašně zvědavý, co bude zač, no. Ale jak se to jmenovalo. A oni teda udělali, oni ukázali jenom takový trailer vlastně velmi, velmi zvláštní, mm. musím říct. Ale jo, mě to tenkrát jako nadchlo, ale teď si... Ten moc tam byl výborný. Teď si, jo, jako, ta ta teď, spíra si, spíra teď si, ani skrana. za boha jako nespomenu, teda, jak se to jmenovalo. A hele, tím bychom asi mohli, tím bychom asi mohli, myslím, že ukončit ten rok 2024, který teda pokud to klapne, že ještě teda Star Wars Outlaws. Tak, to jsem doufal, že řekneš. Včera se objevila nějaká jako zpráva, že by to snad mohlo být ještě v první půlce. Mm -hmm. Což by bylo, bylo, určitě super. No a ještě tady mám teda World of Gu, Vojku to je vlastně hra, která více když teda mluvíš o, tom, o, toch, o těch indie hrách, jo, no, a tomu no, jako myslím. rozumím, tak OK, ale tohle je vlastně hra, která byla jedna z prvních, jako spolu s tím třeba byly, byly opravdu jako jedny je z prvních pravda. indie her. No a jsem strašně zvedavý, co teda s dvojkou vymyslej. No a když jsme teda u Indie, tak Hollow Knight Silk Song, tak to je hra, která je vlastně. se přemostila ten, ten indie kont hmm. Tu indie část do, těch, do toho AAA, protože to je vlastně dá se říct, teď jedna z nejočekávanějších her vůbec tohohle roku. Ale vlastně se neví, jestli tohle nebo příštího, nebo kterého, protože to, to oni opravdu neřeknou nic. Dlouho, ne, ale... No, strašně dlouho to trvá. Čeká se, jestli bude Shadow Drop. Samozřejmě, si to vydají třeba hned, jo, někdy. Ja, ja, ja. A už v loni bylo skoro pozdě, takže snad tohle to zvýjde, ale mh, hmm. jsou nějaké jako informace, že tam nějak jako extra nespěchají a že nejsou teda jako před vydáním rozhodně, takže hmm. uvidíme, jestli to stihnou. Tak jestli, hele, jestli mají prachy na, na, na to, se s tím pipla, tak nakonec fantastická zpráva. No nás. tak, tak, tak. Pojďme teďka k biznisovým zážitostem. Ty, ty jako sleduješ celý ten gaming, tu, tu gaming industry, uh, myslím, z úplně jiného nadhledu než spousta, spousta jiných novinářů, který jdou spíš jako po těch hrách samotných a po těch recenzích, hmm. uh, tak já bám, asi co bych vypíchl teďka, na co bych se tě chtěl zeptat, co je vlastně jako důvodem, tak je dost děsivý propouštění. Teďka nějaký články zmiňovaly 7 tisíc, nějaký 9 tisíc vlastně vývojářů, že dostalo jako padáka, ať už to byly Unity, samozřejmě Embracer, Epic Games, Amazon, Bungie, BioWare i CD Projekt, teda někoho pustil a zavřený studia jako Volition nebo Free Radical. Tak tušíš jako, nebo vyšlo ti z toho něco, co zatím stojí, jestli to je inflace, špatný odhad po covidu? kryptoinvestice, hmm. jako jim prostě no hele, prachy. Tak je to teda nějakých těch 2000. s tím, že zajímavý je, že to nekončí, jo? že teda to vypadá, že to byl jenom takový, takový jako... Mm -hmm. nějaký malý začátek toho, co, co teda se bude dít letos, protože okay, už teď za jeden jsme zhruba na víc než polovině tady té část, části, části, protože že Microsoft propustil téměř 2000 lidí, Embracer mm -hmm. pokračuje v těch svých studiích, SEGA, dneska jsem něco zaslechl ráno, prostě fakt dneska už skoro najdeš, těžko mm -hmm. najdeš firmu, která nepropouští. Jo. No a kde se to bere? No bere se to asi, ten základ je v týdový covidové době, kdy ne, trh, trh rostl a spousta firm to nějak jako viděla jako a expandovala, měla víc projektů, byly taky volné peníze, dneska se peníze jako zdražují, v smyslu toho, že je prostě těžký si si prostě pučovat. Um, takže, takže ty firmy musí šetřit. Zajímavý je to vlastně v kontrastu s tím s tím úspěchem, jo? my jsme teď tady mluvili o tom, že ten lonský rok byl extrémně dobrý. No, takže vlastně trošku hloupý, že zároveň, ale musíme říct, že hmm. ten onský rok byl taky špatný pro ty vývojáře, že prostě no, se jich hodně no, propouštělo. No, je to prostě no. hloupý, protože spousta firm, já tomu rozumím, u firm, které opravdu to, tu expanzi pře, přehnali, nedaří se jim, nestíhají dokončovat tituly, tam prostě rozumím, že musí něco řešit, ale oni propouštějí i firmy, které jsou extrémně úspěšné, které dokončily prostě třeba jako nějaký jako velmi jako titul, že hmm. prostě prodali skvělý, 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 miliony, no a stejně propouštějí, takže hmm. Epic, EA, e, Microsoft e, prostě. Epic, Epec, Microsoft vlastně mál, v pondělí minulý pondělí oznámil, že je druhou firmou na světě, která má valuaci přes 3 eh, biliony nebo triliony, že... biliony, no. Jo, jsou vlastně je, druhou firmou je, je. po Apple, no a o tři dny na to propustí 1900 lidí, no. Mm, takže to jsou takové jako věci, které samozřejmě, nejsou moc příjemný. Z mýho pohledu je to někdy nutnost samozřejmě, jo, Proto pokud se někde jako moc rostlo, tak je potřeba no, to jasný. utáhnout. Zároveň pokud se Microsoft pořídil Activision Blizzard, tak je logický, že prostě nějaká část toho vydavatelského řetězce, ať už se to týká marketingových mm -hmm nějakých pozic a podobně, tak je tam vlastně zvojená, tak jako je logický, že to prostě se nějak jako musí řešit. No, ale rozhodně jako celek je to jako velmi nepříjemný. No. Já myslím, tak. že to promluvila toho i umělá inteligence, že. Já si myslím, že zatím ne. Samozřejmě no. ty, ty studia nad tím přemýšlejí a mm. už se objevují jako tituly, které to využívají a zatím to jsou spíš takové jako úsměvné případy často, ale ta umělá inteligence se samozřejmě na úrovni třeba grafiky um, a zjednodušení nějakých, nějakých jako procesů už používá, mm. jenom se o tom moc nemluví. Um, Unreal Engine prostě má sám o sobě samozřejmě spoustu jako vlastně feature, který taky do jisté hmm. míry jsou, využívají tyhle, ty, tyhle technologie. Takže já si myslím, že letos to bude taky pozvolná, jako růst, pozvolna si ty, ty vývojáři budou to učit, využívat, ale nečekám že by to, že by tohle byl ten hlavní důvod, proč, hmm, proč hmm. propouštět, to prostě nedává smysl. Já si spíš myslím, že ty firmy se efektivněji ten způsob uh, toho vývoje a, a vlastně ne, nebudou ty lidi nějak jako propouštět, aby šetřili, ale budou vlastně zlepšovat ty hry, rozumíš, že, že vlastně nechám si tady, měl jsem tisíc lidí, mám tisíc lidí hmm. a umělá inteligence mi teď pomůže udělat tu hru lepší, větší, zajímavější. Um, rychlejší, rozsáhlejší, možná, no, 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 no. ale nebudu muset tu hru jako, rozumíš, nebudu jo. muset jako vyhazovat prostě 200 lidí, aby ta hra byla stejná jako mm -hmm. předtím. No, uvidíme. Hele, E3 jsme probrali, to už jsme oplakali, jenom teda pro jistotu E3 už nikdy nebude a i to dává jako, i to dává smysl, takže my se můžeme poplácat, že jsme zažili to zlatý období vlastně, no, no, no by to, to bylo. No, to Google Stadia, Chceš tomu něco? <laughs> tak to už ani není 2023, nebo jo? To byl někdy začátek roku, je to asi tak, no. no. Jo, tak samozřejmě... Nemusíme, ne? Nemusíme, musíme, no. Nemusíme. Jako to už bylo, bylo řečeno Hele, všechno. co... A tady, já... Nekradou nám naši zábavu. To, tohle jsem tak jako pojmenoval si v těch poznámkách. Vím, že když jsem třeba jako byl mladý a četl jsem Pána Prstenu a pak... Jako z toho udělali ten film, tak jsem na začátku si říkal, ty je, oni mi berou moje to, a teďka jo. narážím na to, že hry vlastně jdou už jako, že jsou v mainstreamu, to už jsou dávno, ale co třeba seriály, filmy, takhle, hmm. neměl jsem tam ten pocit, jako že. Že mi to krade zábavu. Hmm. No ne, na, na zatím je to pří, zatím je to, pozitivní pocit. Já, jo, jo. jo, Jsou tam úspěšné věci. Loni byl Last of Us seriál, hmm. Super Mario uh, Movie Femme, je, je ne, prostě super za mě. Viděl jsem to třikrát. A nejenom kvůli dětem, ale opravdu sám. Samotným musím to My jsme vlastně byli byl na premiéře. No, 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 Jo, jo, takže to jsou jako, a to je úspěch, že od miliarda vlastně s Barbie. Barbie byla jediný film, který to loni převálcoval, mm -hmm. nebo byl, byl, ještě jako úspěšnější, takže to, to, to je, to je výborný. No, samozřejmě s určitým s určitými rozpakama čtu, um, tak každý druhý den se objeví nějaká informace o tom, že nějaký studio prostě chystá film podle hre, her, o kterých si ani jako téměř neslyšel, jo? nebo u, jsou to obskurní ty Uwe byl takový ten, jak, jak dělal. No, no, tak dobře, to už, to už snad naštěstí zapomenu to, ale opravdu dneska jako vznikají projekty, ale myslím si, že to je zaprvé z podstaty ta filmová branže, často oznamuje věci, které jako jsou v nějakým hmm. Někdo třeba prodá někomu práva. Jo, to se dneska děje jako úplně běžně. No, jasně, no. Není nikde psáno, že to bude opravdu v produkci, jo? takže nějak se to jako vyvíjí. Je to v nějakém tom v Hollywoodu říkají development hell, jo, vlastně nějaký vývojový peklo, kde ze kterého se opravdu nedostane do kin všechno takže bych to jako nechtěl přeceňovat. Teď samozřejmě a zase nechci ze sebe dělat nějakého odborníka na film, ale jako nelze, nelze přehlédnout to, že Marvel trošku jako stagnuje, že ty komiksový filmy mm -hmm. zdá se um, už nefungují tak jako dřív a možná si to ta filmová a ty studia, ty filmové studia jako povšimli a obrátili pozornost na, mm -hmm. na gaming, takže to teď se děje, že by mě to nějak jako znervozňovalo. Spíš jsem spíš jsem zvědavý, jestli se to podaří jako udržet tu kvalitu, jestli budou prostě vznikat ty filmy, a seriály v takový úrovni, jaký budou. Teď bude brzo Fallout. Je, no, tak jsi, to tě určitě to zajímá. no, strašně se no, a taky Máte člověk, to, co jsem viděl, tak dobrý. Jako. Jo, no tak hmm. já nevím, no, jako jo, ale taky to nemusí dopadnout dobře, že jo, ještě furt. Uh, myslím si, že to není tak přesvědčivý, jako třeba. Tak prostě. je, si to bude tezda, no, no, no. dřív bychom řekli, že to bude fantastický, jako <laughs> vsadil bych na to barák, no, poslední dobou už to nevsadím. No, tak, tak uvidíme, no. Je to hodně. Je Hele, toho hodně. těším se na to, těším se na Fallout, na Fallout se musím říct, hodně těším. Pojďme, ty jsi, vždycky, když, jsi vždycky, když jsi, tady byl, tak se vytáhl nějaké knížky o herním biznesu, mm. designu, uh, historický. Je něco teďka zajímavého, co, co vyšlo? My jsme se naposledy bavili o Press Reset, což vyšlo i v češtině. No a když jsme se viděli, vlastně naposledy byli v létě? Něco takového na podzim, myslím, že no. Na podzim, no. No, tak hele, já nevím od té doby, co vyšlo novýho. No, určitě vyšel ten Romero, to je asi zásadní věc. Mm. Vyšel Romero, vydal svoji autobiografii. Mm. A Romero, já nevím, si to víš, ale on má nějaké jako postižení. On to někde jako zveřejňoval. Má nějaký postižení, že má fotografickou paměť. Jo. Okay. Ne takovou tu, jako, že, že se jako fotografickou, ale to nějak, se to jmenuje jinak, ale že si pamatuje prostě události tak, jak se staly a opravdu jako je schopen je po těch 30 letech jako znovu popsat. Okay, to já nemám. A je to prý jako opravdu diagnóza, není Aha. to vymyšlený. Jo? Tak, okay. A on si to opravdu pamatuje a teď ta kniha jako zatím, co prostě ten loni vlastně vyšel, nebo někdy, ještě na konci před minulého rok před minulýho vyšel Cliff Blazinsky, Okay. Jo, tak jako hezký, dobrý, ale takový jako vlastně standard. Ale ten Romero, ten má zaprvé o polovinu menší písmenka. To je fakt jako knížka, která je hutná. No, A tož... samozřejmě pro člověka, který se zajímá o i software, což Aha. já jsem, tak, tak je to super, super příběhy, spoustu toho už jako samozřejmě on v těch mno, no, množství rozhovorů, který už dal, tak už samozřejmě říkal, je to taková ohraná písnička. Ale on tam třeba na začátku mluví o svém o dětství, hmm. tak on je vlastně, že jak se tomu říká, Indian Heritage, jakože vlastně měl, měl uh, uh, tak tam jako mluví o tom, jak měl yeah. nepří, jako ne, ne úplně hezký dětství, tatínek, uh, jeho byl alkoholik a podobně, tak takováhle věc tam je, která ho přivedla k těm hrám, k tomu mm. nějakému úniku, potom tam mluví vlastně o té první, um, dá se říct Indí, nebo nezávislý prostě produkci, kdy se dal dohromady s Kermekem, ještě předtím vlastně dělal hry pro nějaký jako časopis, oni vlastně tehdy to vycházelo v takových plastikových pitlíkách a byly to jako vlastně předplatný. ty si zaplatil hmm. šerverovou distribuci a to tak, že třeba si dostal každý čtvrtletí, si dostal prostě balíček takhle disket, na který byly tři hry. A ty jsi nevěděl, co ti přijde. No a Romero, protože byl hodně produktivní, byl schopný ty hry dělat rychle, tak si ho právě najala ta firma, Softdisk, myslím, že se jmenovala, a on takhle vlastně vyvíjel hry. A tam se jako hodně naučil, jak dělat rychle, tak vlastně designovat. Hmm. No a uh, vyvíj... A Dodělávat ty hry. Dodělávat ty hry. To což zložitý. mu potom zase tu, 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 bohužel, ten talent už jako potom <laughs> ztratil. A, Říkal někdo dajkata, no. Ale nedávno vydali sigil, sigil 2, to je zase pro lidi, kteří mají rádi Duma. Starý tak hmm. je jako vydal vlastně balíček ma, map pro, pro starého Duma. Jako jak u příležitosti. Protože v prosinci slavil dům 30 let. No. Mm. Takže, Hele, te, tak, knihy super. Knížky v angličtině, v obě dvě to zatím není, není přeložený, v obě dvě, od těch dru, druhý říkám Masters of Doom, pokud někdo je Masters of Doom. Jasně, to... tak to už je, to je vlastně celý, uh, to je taky jako jedna z nejlepších, no, no, určitě, no, no, no. myslím, že to v hm, češtině bohužel není, taky jsem se dost jako přem, hmm. se tím, že bych to i přeložil, protože to je tak dobrý, že bych chtěl, aby to tady bylo vlastně, uh, bylo někde v éteru a třeba se o to ještě někdo Hele, Ale spíš to, spíš teďka, jako kdy, když někdo má, má, rád prostě i software a ty, staré tak co bys mu doporučil, spíš Romera nebo to je těžký, no. No tak jako Master of Doom je příběh, to je byla vlastně. Jo. Jo. Je teda jako realistická, nebo samozřejmě trošku přizpůsobená, on to dokonce mělo, měl, podle toho vzniknout seriál a existuje nějaký pilot. Mm -hmm. jo, někde, to je samozřejmě někde v šuplíku, pak se rozhodli, že to nechtějí, ale je to prostě beletrie. Takže pokud chcete beletrie, tak si kupte Master of Doom, nebo a pokud chcete jako nějakou jako reálnou vzpomínku toho, jak, mm. jak John Romero zakladali software a jak to vlastně fungovalo, tak si pořiďte tu jeho tu jeho Doom Guy biografii. No. A o, té tam je hodně málo? Je tam toho dost, ale on to mluví celkem jako, jako realisticky. Ne, ne, ne krát, se za to. No. Mě tenkrát mrzelo, protože ten no. Iron byl vlastně jako hrozně dobře na, našláplo. No a ještě teda, jestli má někdo dát střílečky, tak bych doporučil takovou tu, větší velkou bychli, hodně obrázkovou, ale je tam i dost textu, jmenuje se I'm too young to die a to je taková encyklopedie jako Aha. starých stříleček úplně od, od, začátku až po nějaký rok, vším, že tam jsou nějak konec 90. let, myslím, že přelom tisíciletí. No a tam jsou jako nejenom tyhle ty profláklé věci jako Dark Forces a, a, a Outlaws a Doom a, a, Unreal, ale jsou tam vlastně i obskurní věci, jo, ty prostě střílečky, které ani já jsem třeba nikdy jako o nich neviděl, mm. neznal, nebo jsem mi zapomněl a je to, je to moc pěkný, takže I'm Too Young, která je na to má, myslím, že dokonce konce takže, jo, takže to doporučuju. No a jestli můžu ještě Krásný. jednu českou knížku, nebo ne českou, ale Předloni jsem byl strašně nadšený z, z beletrie Tomorrow and Tomorrow and Tomorrow. Byl to jako fakt příběh takových dvou eh, přátel, holka a kluk, kteří dělali, dělali hry a potom na tom zbohatli a vlastně bylo to jako vlastně love story jejich, ale ne úplně doslova love, ale byla to nádherně napsaná beletrie. A představ si, že to v loni vyšlo na Slovensku. Ne v českém překladu, ale jmenuje to na Slovensku Zajtra a zajtra a zase další je zajtra. Mm -hmm. Napsala to Gabriel Zavinová. Takže tohle bych slovenským posluchačům případně učil. Slovenským posluchačům, A nebo to, tím, teda... kteří si ještě pamatují slovenštinu. Já jsem říkal no, nějakého ve jestli... Wolfa. Jo, já jsem to, to fakt četl angličtiny a nejsem nějaký kojakovaný moc anglických knih nepřečtu, a tohle se dalo jako na té mm -hmm. beletry, Tak to bylo fakt zážitek. To ve mně zanechalo v velkou stopu. A teď to teda vyšlo ve slovenštině, takže na konci roku takže to bych doporučil. Takže česká, česká máte drobný to. No. Ozvěte se nám, my vám to pomůžeme přeložit. Tak a je tohle. Teď, teď jsme vykopli. Tak na tady bych si fakt netrouf. Mikuláš, to radši tu, toho, to má se to Nebo dá nebo, ajíčko. Nebo, ajíčko no, za nás, nás problém, rozumíš. Problém, vle, mě problém, mě to je to <laughs> pojďme, pojďme k Modrák and Friends, tvýmu, tvýmu podcastu, který jsem tě tady předtím chválil, jak to, jak to zvládáš chrlit vlastně spoustu, spoustu dílů, spoustu témat. Vyber mi nějaký tři, který teďka z poslední doby, nebo ponevr, který, který tě Při, no, jako... to je málo, já jich měl víc, ale tak, pět. Hele, tak dobře. <laughs> já ne, a nevím, hm. Hele v létě jsem dělal super vlastně sérii s Jaredem Valdemem jsme měli sedm dílů, mm. kdy jsme projeli konzole, myslím, že to je pátý a šestý generace od PlayStation 1 až okay. po, po tu PlayStation 2, to znamená je tam Dreamcast, je tam Saturn, je tam uh, Nintendo 64 a vlastně každou, každý konzoli sem jsme udělali takový jako summary historie té konzole, nejlepší hry. A ke každému tomu dílu jsem udělal ještě, David, další rozhovor s někým, kdo tu konzolu opravdu miluje, jo. Okay. Čenda dělal, prostě samozřejmě Saturn, jo, jo, David Kubec, jo, prostě lidi, měl jsem tam prostě Cyril Unyho, me, našeho Béďu, který, děl, lidský, který, děl, který dělal vole. PlayStation Linku vlastně na, v dobách PlayStation magazínu, <laughs> tak to byl, to byl fakt úchyl, který, mi, který byl na telefonu a říkal tam lidem cheaty uh, jako z hlavy úplně na všechny hry, tak vlastně vzpomínal na tu dobu k PlayStationu. Takže tohle byl, tohle byl jako dobrý Seriál, po co vlastně si myslím, že se mi docela povedlo, na co jsem pišnej, je Last Train Home, jak vyšel, česká mm -hmm. hra od Ashbornu. tak jsem v těch posledních dnech dělal vlastně s Petrem Kolářem sérii asi čtyř podcastů, který jsme dělali vlastně se jo, bylo to tři dny předvydání, dva dny při vydání, v den vydání a den po vydání. Někece, a sem, ježi, ježi, jsem ježi, takový ježi, jako časozběrný ježi. trošku, jo, jsem si zahrál na Třeštíkovou a teď jsem vlastně, co teda děláte dneska, jako jak se to blížíte, probali jsme samozřejmě nějaké jako přípravu na Steam, jo. Mm -hmm. Byly první recenze ten večer, takže za hodinu potom vlastně jsme udělali podcast, kde už měl jako feedback, kde si vlastně přečetli v týmu, That's jak dopadly ty recenze, jo. Okay. Byl tam vlastně opravdu autentický, autentický postřeh k tomu, takže to bych jako doporučil, jinak samozřejmě vlastně mám tam epizody s Viktorem Bocanem, tak toho, toho jako nemusím doufám představovat, <laughs> který je teda vývojář vlastně hlavní designer ve Warholzu a my tam mluvíme na designerský témata, bavili jsme se třeba o smrti, o tom, jak jako mm. se má dobře umírat, nebo jak se špatně umírá ve hrách, <laughs> jak se vůbec ta hry, ty hry jako dělají. Myslím si, že to je i pro, like, i pro, yeah. pro, lidi, kteří třeba zajímá ten herní vývoj, tak, tak, je to super. No a ty by si chtěl učit nějakou, nějakou pikošku, mm, tak asi to nejzajímavější, to nejvtipnější bylo, a já to neřeknu celý, jo, tam tak jako lidi týznou spíš udělám spoiler. Měl jsem tam Zdenka Polácha, Vreca, Ježiš. Yeah, ne, je, protože víš, taky no. bonusweb slavil bonus web, 20 no. nebo 25, ty jo, 25. 25 let slavili, 25 let no. bonuswebů bylo. No a na konci jsem si vzpomněl, já nevím, jestli tu historku slyšel, on byl v Africe. Slyšel jsi o tom někdy? Zdeněk byl v Africe, to už je dávno po tom, co odešel, a tam uh, totiž dostal přejitost, že tam koupí diamanty. Okay. Takže on, on tam přijel s penězma v kapse s a s kešem a No já jsem tu historku slyšel do té doby od, x od lidí s různým, různě vyprávěnou. Prostě je to fakt děsivá historka, jak prostě, Zdeněk prostě přijel, teď tam je, k těm lidem kupovat ty diamanty a chtěl s nimi odjet, protože to bude úžasný biznis. No tak mi to tam celý řek, jak to bylo. Ježíš, no tak. <laughs> Takže, přátelé, to si můžete hledat. Zaněk žije, takže jako pointu. víte, jak to dopadlo, že to bylo dobře. To Nedopadlo to nejhůř, pravděpodobně. A teďka tuším, že má nějaký penzionek někde. Jo, má penzionek v Krkonoších a myslím, že spokojeně má i firmu. Myslím, že bezpečnost nějak pro firmy řeší internetovou. je strašně šikovné vždycky, dobrý nápady. Super, takže to bylo Moudrá, and Friends. Kde to najdou lidi? modrák.podbean.com, jinak si prostě dejte Modrák and Friends do, do, do vyhledávače, najdete to. Jo, prostě, to. Jasně, spoustu většina těch podcastů je zdarma, plus tam mám samozřejmě nějaký bonusový obsah, když Aha. budete chtít, tak mě můžete podpořit. A posílám k tomu i zajímavý takový newsletter o herním průmyslu každou, každý víkend. Teď si jeden zveřejňoval, myslím, že na na, no, na jo, Facebooku, jo, to. takže jo, pokud, jo, tak se pokud si chcete preview, ne, pokud si rádi stahujete dema, tak, tak Honzo na Facebook. Poslední téma, který tady mám a který s tebou chci probrat je jsou rodinné hry hmm. ty máš teda dvě děti hraješ s nimi intenzivně a mám tři děti nehraju s nimi zleka, vůbec tak jako no, ne ani, mal, ani malinko no. ale tak nějaký doporučení když máte malý dítě co třeba, protože abych to trošku jako zarámoval, vlastně ten strávený čas může být zoologický to, ale může být i s těma hrama a i když určitě spousta lidí si bude myslet, to je špatně strávený čas, tak hmm. napak no, to může být fantasticky strávený čas, tak jsou nějaký doporučení z tvé strany? Jo, já nevím jako přesně, kde začít, protože já jsem teď začal dělat přednášky hmm. pro učitele. To téma mě zaujalo, nabídl jsem vlastně škole, kde, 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 kam chodí moji kluci, tak jsem nabídl, že jim udělám přednášku pro ty děti, jak, jak by vlastně, jak, jak, jak mají rizika, jaký jak rizika jo, jo, s tím jo. Jsou spojený, Zbělí. co hrát, co se třeba hrálo, jak ty hry vznikly, jo, takovou jako populární formou, tak na tom jako pracuju, ale současně vlastně ten, ty, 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 ty učitelky tam projevily zájem vysvětlit, jako jak... Jo, že by to mm. oni rádi sami pochopili, protože oni tam pořád slyší ty slůvka jako Minecraft a, a Roblox Fortnite. a Fortnite mm. a nevědí vůbec, co to je. Takže s jsem vlastně připravil uh, pro, pro ně a i pro, pro jiný nějaké jako projekty vlastně novou přednášku, No a snažím se to tam jako pojmout celý, i s těma rizikama, i s těma vlastně benefitama. Jo? Uh -huh, a a je, to, je to jako vtipný, protože teda teď nebudu mluvit o té o naší škole, ale na, na jedné té přednášce, nebudu prostě specifikovat, tak prostě tam bylo jako 30 uh, učitelů, uh -huh. nebo většinou to byly teda učiteli, učitelky, ženy, uh, půl na půl soše. So a teď jsem se jich na začátku zeptal, kdo z vás si myslí, že počáčové hry jsou zlo. Tak se tak pár velmi sebevědomých žen se, se teda, nebo paní učitelek se, se zvedlo ruce. Mm -hmm. A pak jsem se ptal, kdo si myslí, kdo si myslíte, že vlastně negativa pře převyšují ty pozitiva. No a to už se ozvali vš, skoro všichni. Jo. jo. takže tohle vlastně byla ta moje motivace, proč to si děláme protože to chci mm -hmm. vlastně změnit, protože si myslím, Rozumím, jsou situace, kdy a který, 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 bych vlastně, k kterým bych by svoje syny nepustil. No, jasně. Um, No, ale. Kaliběti myslím, ty že ty... No, právě vlastně jsem to chtěl asi nechat i na později, ale teď je jako hrozně vtipný, že poslední hru, kterou jsem hrál se s tím svým 11-letým klukem, je Way Out, což je hra od 18 let. Kde Kde utíkáš, těch, z Krimu. Těch, utíkáš z Krymu. Ale jako já, myslím, že kdybych to vysvětlil, tak vlastně snad to pochopíte. že ta, Zaprvé, ten, ta problém je, že to je jako vulgární, což jo. jako anglicky úplně nevadí, to já mu jako snadno cenzuruju. Tam jsou to nějaký jako scény, které jsou závadné, ale vlastně no. ten společný okamžik. A to si myslím, že vlastně takový jako hlavní. Motiv toho, co, co možná chci slyšet. Mně na tom přijde nejzajímavější ne, nevysvětlovat ty hry pro děti lidem tím stylem. Tady to je hra, kterou můžeš dát tomu svým dítěti a ono bude úplně spokojný jo. a máš od něj pokoj. Tohle je prostě jo, špatně. Jo. Jo. Já mám rád, že ty hry konzumuju s těma dětma a je to společný čas. No, no, no. Vlastně společný čas je, když se koukáš na seriál a je to fajn, mm -hmm. sedíte vedle sebe, mu nějak spolu komunikujete, no ale představ si, že spolu držíte ten ovladač. A teď ta interakce je úplně jiná. No, jo, a teď prostě hrajeme to way out, nebo i takes two jsem teda teď rozehrál s tím mladším synem, tak mm. tam zase řeší ty ty rodiče, prostě se rozvádí, tak je to taky téma, který prostě devítiletý kluk jako neúplně jako chápe, ale. Uh, takže ten společný čas je pro mě ta hodnota, která je vlastně u těch videoher jako prostě zásadní. A hmm. proto si myslím, že tohle je vlastně, to byste měli začít. Najít hry, které můžete hrát s dětma dohromady. Hmm. No. A už třeba se to můžou být hry od těch pěti let i dřív, já nevím. Já bych třeba dětem velmi jako reguloval iPad, obecně mobilní telefony, protože ty no, hry no to je... jsou dělaný s psychologama v zádech, jak to tak říkám. Prostě jsou psychologové, kteří jsou, vzal, tak, ano, jsou, jsou součástí těch, vý, těch vývojových týmů a podílejí se na tom, jak nejenom ty dětské mozky, ale prostě i dospělý mozky vlastně ovlivnit k tomu, pojď, aby utracili zahry. Pojď, za hry. pojď, pojď mě říct, na co tam ty psychologové jsou, ty nejsou od toho, aby se těm dětem nic nestalo, ale aby je vlastně co tak, nejvíc zahákovali. Tohle je ten humus. Tak, tak, a dostali z nich ty peníze ano. a i z dospělých. Takže to je vlastně to je špatný u těch mobilních her a neříkám, že ty psychologové nepracují u těch klasických her, jo? I tam hmm. jsou monetizace, ale myslím, že to tam je přece jenom trošku jako jinak a to mám, uh, takže to bych, tam bych jako začal, jo? nějakým switchem nebo hry na PC um, a jsou tam hry, které lze hrát opravdu už jako s tím, já nevím, s pětiletým, šestiletým hmm. dítětem, který třeba vás nejdřív půl roku sleduje, kouká, jak tam prostě běháte s tím třeba s Máriem. Mario uh, jsou hry, které mají super třeba asistenční režimy, kdy ty nemůžeš umřít v té hře, znovu se někdy obživneš. A zároveň jsou tam hry, kdy třeba ten druhý hráč, ten třeba řekněme to dítě, který ještě není úplně na to, aby ovládal vlastní postavu, tak může ovládat nějakou třeba toho. Tam je Super Mario 3D World, je tam prostě okay, rozšíření, vidíš. kde máš, kde máš bousera, se kterým jenom lítám kolem, kolem té hlavní postavy. Jo? Ale, takže takže tohle, je tohle je vlastně, a tohle je ne, vlastně zároveň neumírá. Super. Já jsem teďka hrál Grinče, kdy vlastně ty hraješ jako, já jsem hrál za Grinche a uh, dcera hrála za toho Maxe vlastně, za toho Pejska, který tam tak jako to vlastně běhá. Jo? To, takže nemá pocit, že jenom jen kouká na tátu, účastní jo, jo. se toho, ale vlastně to po ní neklade nějak to se ne, Melino. No, no a, to, já s tak, a ta hra ta, ta spolu to, to i textu a way out, tohle mm -hmm. tohle je taky per, perfektní, protože ty tam opravdu jako děláš věci, které musíš dělat jako dohromady. Jo. a ten náš společný okamžik, já jsem pro mě to byl fakt jako zásadní moment. Mm -hmm. jo. skvělý. Prostě To, jsou, zážitř, to jsou teda no. jenom, možná bych řekl, to jsou kooperativní hry, které jsou designované na to, abyste hráli ve To vlastně. vlastně sám ne, nemůžeš odehrát. No, tady ty dvě konkrétně. A takových her už i menších jako na Steamu je je pár je pár A ty Brothers byly taky ne? No, ale Brothers teď půjde Hrát ta nová verze už bude hrát ve dvou. Okay. Ta původní se hrála tak, že se hrál na jednom ovladači a každou páčku si ovládal jednoho. Jo, takhle, no, jo Takže jo, tam jo. ta operace byla jiná. A teď si myslím, že už to tam hmm. uh, budou mít. Tyjo, a teď uh, já to, to pak napíšu na žádost do, koma, do komentáře. Teď vyšla podobná hra, jako je to a Way Out, kde hraješ s rybičkou a s kočičkou. Je to prostě plošinovka. Hezký. A to je opravdu jako neškodná věc. Jo? Hmm. To, teda, um, to a Way Out třeba v devíti letech určitě, jako to ne. To v těch jedenácti. Když to teda vysvětlíte, tak no, jasně, já se ne, no. za to nekonec stydím, když si myslím, že to v některých okamžicích bylo trošku za čárou, jo. No ale pak takové hry je prostě spousta. A tohle teda bych těm rodičům chtěl doporučit. Mm. Ty hry, které můžu hrát s dětma. To je krásný konec onze. Hrajte hry a hrajte s dětma. Díky moc, že jsi dorazil. No, děkuju za, poznání, za pozvání a zase za půl roku. Už zase, za půl... Až, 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 to, až to, to předěláme. Já doufám. Dejte nám vidět do komentářů, jestli se vám líbí líbí nový studio. Uh, gratulujeme samozřejmě Skóre ještě. No, to tady po, polovina šéf času. 15, ke 30 letům a za měsíc tady bude nový G4 Podcast 2.0, jak tomu pracovně říkám. Díky, Díky se. ahoj.